den, já vás vítám. Dne 7.2.2022 je 17 hodin a já zahajuji zasedání zastupitelstva obce Chuderov. Zasedání zastupitelstva obce Chuderov zahajuji 17 hodin, informace podle paragrafu 93 odstavce 1 zákona o obcích byla na úřední desce obecního úřadu Chuderov zveřejněna v souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dnů, a to od 31.1.2022 do 7.2.2022. Současně byla informace o konání zasedání zastupitelstva obce zveřejněna na elektronické úřední desce. Konstatuji, že je přítomno 5 členů zastupitelstva. Zastupitelstvo je tedy usnášení schopné. Pan doktor Velupek se omlouvá, je v karanténě, stejně tak zastupitel Lubo Šindela se omlouvá, je taktéž v karanténě. Dále upozorňuji, že jednání bude nahrávat zde soukromá osoba. A přecházíme k bodu 1, určení ověřovatelů a zapisovatele. Navrhuji určit jako ověřovatele zápisu zastupitele doktora Sušického a zastupitele pana Kováře, zapisovatelkou paní Blanku Dvořákovou. Nechávám tedy hlasovat, kdo je pro. Děkuji, jednomyslně přijato. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Chuderov určuje a schvaluje ověřovatele zápisu doktora Sušického a zastupitele pana Stanislava Kováře, zapisovatelku Blanku Dvořákovou. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 5 hlasy. Nyní přecházíme k bodu číslo 2 a je to schválení programu zasedání. Po telefonickém rozhovoru s panem Pospíšilem, který žádal o zařazení bodu 7, to je právě to zahájení toho prodejního řízení na náš jeden pozemek, a protože nestíhá sem přijet a rád by nám vysvětlil, co k tomu vede a jaké jsou důvody této žádosti, tak jsme se domluvili, že tento bod zrušíme a budeme ho projednávat až na březnovém zastupitelstvu. Ještě se vás zeptám, jestli chcete někdo zařadit nějaký další bod. Děkuji. Navrhuji tedy schválit program dnešního zasedání bez bodu číslo 7, dále pak bez změn tak, jak byl zveřejněn na úřední desce. Kdo je tedy pro? Já vám děkuji, takže jednomyslně schváleno. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Chuderov schvaluje program zastupitelstva po vyřazení bodu 7, dále tak, jak byl zveřejněn na úřední desce. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 5 hlasy. To znamená, že tím, že se bod 7 zruší, tak celkově nebude tedy bodu 14, ale posune se to na bodu 13. Takže já vám děkuji. Dále máme zde bod 3, je to kontrola usnesení. Kontrolu usnesení přesouváme taktéž na březnové zastupitelstvo právě z důvodu nepřítomnosti předsedy kontrolního výboru, pana doktora Vyrubka, takže já vám toto předávám na vědomí a kontrola usnesení proběhne v březnovém zastupitelstvu. Bod číslo 4, to je smlouva o zřízení věcného břemene služebnosti číslo IE 12 450 59/002. Jsou to věcná břemena spojená s kabelizací ČEZu, kde byly sneseny nadzemní trasy, a po kompletním dobudování té nové rozvodné sítě ČEZu, které jdou tam přes naše pozemky. Je to přesně v místech, kde vlastně to vedlo na kabelech, na sloupech, tak se to přemístilo v těch samých místech do země. Takže je to na základě toho je zde připravená smlouva o služebnosti na zřízení těchto břemen. Takže ještě se k tomu samozřejmě můžete vyjádřit, jestli k tomu máte nějaké dotazy. Já vám děkuji. Takže se vrátím k tomu bodu 4. Takže navrhuji schválit výše jmenovanou smlouvu o zřízení věcného břemene služebnosti a pověřit podpisu této smlouvy starostu Jiřího Beneše. Ještě zopakuji, že se jedná o smlouvu o zřízení věcného břemene služebnosti číslo IE 12 450 59/002. Nechávám tady hlasovat, kdo je pro. Já vám děkuji, jednomyslně schváleno. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Chuderov schvaluje smlouvu o zřízení věcného břemene služebnosti číslo IE 12 450 59/002 a pověřuje starostu Jiřího Beneše k jejímu podpisu. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno
pěti hlasy. Pak přechází plynule k bodu 5. Je to výroční zpráva o poskytnutí informací podle zákona číslo 106/1999 sbírky. A chtěl bych vás teda samozřejmě informovat, že tímto vás informuji, že dle zákona 106/1999 sbírky o svobodném přístupu k informacím byly za rok 2021 na obecním úřadu přijaty a vyřízeny 4 žádosti týkající se tohoto zákona 106 o přístupu k informacím svobodnému. A zastupitelstvo obce Kruhov bere tyto informace na vědomí. V tuto chvíli je zde bod 6 a je to bezúplatný převod části pozemku parcelní číslo 289 a 290 v katastrálním území Žežice u Chuderova. Je to smlouva o bezúplatném převodu pozemku. Je to vlastně ta panelka, kterou jsme řešili v Mlyništi. My jsme už schválili toto usnesení, už jsme jednou schválili, kde vlastně jsme schválili převod celé panelky a na konci té panelky nahoře ještě zůstal malý pozemeček na parcelním čísle 289 a tenkrát prostě omylem nebyl odsouhlasen. Tak je potřeba, aby jsme mohli tuto smlouvu o bezúplatném převodu dotáhnout, tak ještě přidat toto usnesení o schválení toho pozemku parcelního čísla 289. Už jsme to tady řešili, takže si k tomu máte ještě někdo nějaké otázky. Já vám děkuji. Navrhuji tedy schválit bezúplatný převod části pozemku parcelní číslo 289 a 290 v katastrálním území Žežice u Chuderova. Smlouva o bezúplatném převodu pozemku číslo 100/399/2208. Nechávám tedy hlasovat, kdo je pro. Já vám děkuji. Jenom by se mi schválilo. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Chuderov schvaluje bezúplatný převod části pozemku parcelní číslo 289 a 290 v katastrálním území Žižice u Chuderova. Smlouva o bezúplatném převodu pozemku číslo 100/399/2208. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 5 hlasy. Nyní tedy se dostáváme k bodu 7 a bod číslo 7, který byl žádost o prodej pozemku, se teda v tomto zasedání zastupitelstva řešit nebude. Vyškrtli jsme ho při schvalování programu, takže se posuneme k bodu 8, ale stane se tímto bod 7, já to si to tady rovnou teď upravím. Takže bod 7, dále bude navazovat 8 a dále bod 9, to už je pořád. Pod 7 je tedy teď změna člena kulturní komise obce Chuderov. Jde o nutnou formalitu. Členka kulturní komise paní Blanka Dvořáková doručila svoji rezignaci na obecní úřad ke dní 31.1.2022. A teď prosím předsedkyni kulturně sportovní komise paní Andru Količovou, aby nám sdělila jméno nového nominovaného člena do kulturně sportovní komise. Prosím. No, děkuju. Tak jak jsi řekl, jde o výměnu. Doteď byla kulturní referentkou Lenka Polejníková, která se aktivně účastnila všech zasedání kulturní komise, významně nám pomáhala, zná náš program, zná akce, které budeme konat, je do nich aktivně zapojená, má tam své úkoly, svou agendu, takže já navrhuji, aby členkou se stala Lenka Polejníková a plynule jsme pokračovali v té práci, kterou jsme začali. Dobře, děkuji. Máte někdo nějaké protikandidáty? Já vám děkuji. Takže nechávám tedy hlasovat, kdo je pro, aby se novou členkou kulturně sportovní komise stala zde přítomná Lenka Polejníková. Kdo je pro? Já vám děkuji. Jednomyslně schváleno. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Chuderov schvaluje jako člena kulturně sportovní komise paní Lenku Polejníkovou, a to od 8.2.2022. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 5 hlasy. A nyní se dostáváme k bodu 8. Je to odvolání paní ředitelky z mateřské školy Chuderov. A já tedy předávám teď v první řadě slovo panu Kovářovi, protože samozřejmě na jeho žádost jsme tento bod zařadili, tak prosím. Dobrý den, já bych teda se chtěl vyjádřit a udělat nějaké prohlášení tady, co se tady děje za poslední dobu a dělo. Vlastně, ale já vám to radši přečtu, protože já nechci, aby vznikly nějaké
pochybnosti, nebo bylo to špatně napsané. Protože z druhé strany, kolikrát, když se čtou ty zápisy, tak to je nesrozumitelné, jak celé to bylo srozumitelné, aby to lidi mohli přečíst. Na základě vzniklé situace v mateřské škole, nečinností paní ředitelky Štolfové, jsem se chtěl jako zastupitel obce zúčastnit jednání s rodiči. Tak abych byl přítomen i někdo nestranný. Tím myslím někoho, kdo není kamarád paní ředitelky. Proto se vracím v dopise pro rodiče bylo uvedeno. Ve zvacím dopise pro rodiče bylo uvedeno za účasti zřizovatele, což je obec a tudíž jeho nejvyšší orgán je zastupitelství. Usoudil jsem, že má účast je legitimní. Když jsem na tuto schůzku dorazil, byl jsem nevybíravým způsobem paní Pirkovou vyzván k odchodu a tím, že pověřím zástupci mi paní Nikoličová. O čem jsem jako zastupitel nebyl informován? Zvláštní je, že když jsem byl starostou já a v mateřské školce byla paní ředitelkou paní Merglová, všichni zastupitelé se chtěli účastnit jednání a někteří, například pan doktor Vejlupek, chodil do školy pravidelně z vlastní iniciativy a se zájmem, jestli se něco neporušuje. Což už v současné době při současné ředitelce nevykonával. Bohužel, protože inspekční zpráva našla opakovaně pochybení paní Štolfové při řízení a vedení školky, tato pochybení se pan Beneš snaží velmi intenzivně zakrývat. A obzvlášť mě pobavilo, když jsem se od občanů dozvěděl, že jsem byl z této schůzky vypískán. Opravdu úsměvně, co si doktáři některý lidi myslet, aby se zbavili oponenta. To je všechno. Teď mám k tomu akorát, že jsem navrhl tenhle bod z důvodu dvou inspekčních zpráv, které nebyly vůbec zastupitelstvem řešeny ani kontrolním výborem. Tak byly řešeny, první inspekční zpráva byla řešena, samozřejmě při první inspekční zprávě se tyto informace, které jsme zjistili, tak se řešily s paní ředitelkou. Dokonce jsme inspekci jako takové odpovídali, vyjadřovali jsme se k tomu důkladně a čekali jsme na samozřejmě postup času, jak se bude situace vyvíjet, ale už přesto, že vlastně první inspekce přišla ne po roce, kdy je to běžné, ale přišla už po 7 měsících na tu první kontrolu a zase ta další nepřišla po dalším roce, ale už zase přišla po dalších, vlastně se nemýlím, ze září, tak to je říjen, listopad, prosinec, ne, omlouvám se, byla v lednu a pak byla v září, takže přišla zase už po 9 měsících. Opakovaně vlastně, když jsme zjišťovali postupy, když jsme to řešili na inspekci, z jakého důvodu máme tu čest, že už jsou tam vlastně v září tam byly po čtvrté, byly tam v lednu poprvé, v září byly po čtvrté, protože ještě mezi tím zase na udání, které bylo ještě k tomu anonymní, tam byly na dalších dvou kontrolách. Tak jsem si už připadal, že opravdu tohle to není úplně v pořádku. A já tvrdím, a do dneška to tvrdím, že v té školce není všechno ideální, ta školka není prostě úplně v pořádku, ale jsou to věci, na kterých se pracuje a je jenom otázka času, aby se ty věci daly napravit. Ale když ta paní ředitelka nebude mít na tuhletu práci prostor, tak těžko my můžeme jí tady nějakým způsobem pranířovat a odvolávat. Dokonce teď je ta situace řešená tak, že jednáme s inspekcí o vlastně nápravě tady té poslední zprávy, takže teď je budeme vyzývat k tomu, aby k nám přišli, chceme si s nimi dojednat schůzku a projednat s nimi veškeré body, které tam shledali, a aby nám vlastně byli nějakým způsobem i mentory a nějakým způsobem nás nasměrovali do té ideální hladiny. A ještě teď předám slovo Lence Pirkové, protože já jsem v tu chvíli byl také samozřejmě v karanténě, což jsem zjistil právě ten den, kdy jsem měl na tu zkoušku sem přijít, takže jsem urgentně vyřešil to, aby tady jsem měl svého zástupce, pověřil jsem zde přítomnou paní Nikoličovou a ta se účastnila tady s místo starostkou Lenkou Pirkovou té zkoušky. Takže já ti ještě předávám, Lenko, slovo a můžeš nám zanalyzovat vlastně i postoj rodičů, kteří tady byli, myslím si, že ve velmi velkém, řeknu, zastoupení a dokonce vlastně i vzniknuli, byly rozdány dotazníky, ale ne tak, jak inspekce postupovala. Dotazníky byly rozdány jenom někomu, ale opravdu byly rozdány dotazníky všem rodičům a všichni rodiče měli možnost se vyjádřit. Takže tě poprosím, abys nám k tomu něco řekla ještě. Ještě těm dotazníkům byly anonymní dotazníky, nebo? Ty dotazníky mohly být anonymní,
ale mohli se ty rodiče i podepsat. Podepsal se někdo. Většina rodičů, Lenka teda si veme slovo a řekne nám k tomu něco. No, já myslím, že už tady okolo toho bylo řečeno dost. Já teda prvotně bych chtěla požádat pana Kováře, aby se příště vyvaloval takových nařčení, které jsme slyšeli i na pracovní schůzce. A já to teda zásadně odmítám vaše nařčení, že je někdo něčí kamarád. To si prosím příště odpusťte. To si myslím, že teda to sem vůbec nepatří. Jinak co se týká těch dotazníků, je to pravda, když byla ve školce inspekce, to předání dotazníků rodičů proběhlo opravdu v takové podivné, nebo taková podivná situace, kdy dotazníky dostali jenom někteří rodiče, troufnu si říct, možná někteří vyvolení rodiče a dokonce i rodiče, kteří tam vůbec nebyli, byli ten den kontaktováni telefonicky, ale toho už bylo napovídáno dost. V každém případě výsledkem z těch dotazníků bylo, že, jak tady bylo řečeno, někteří nebo většina rodičů se podepsali a z dotazníků vyplynulo, že v podstatě bylo jich, myslím, že já nevím, teď řeknu počet zhruba asi 26 a tři nebyly podepsaný, ty byly vesměs negativní a zbytek tedy byly pozitivní a určitě si nemyslím, že si k tomu sedli jenom rodiče a začali kroužkovat, ale ty dotazníky byly samozřejmě plné nějakých poznatků nebo komentářů, takže myslím si, že si s tím rodiči dali práci a výsledkem byl teda tři negativní a zbytek naprosto pozitivních. Stejně tak dopadlo vlastně i takové jakoby neoficiální hlasování tady při té schůzce, kdy jsme se tedy otevřeně zeptali rodičů, kdo je spokojen ve školce se vším, co se tady tak nějak probíralo. Zase můžu říct, že v podstatě 99% rodičů zvedlo ruku, že jsou spokojeni, že jejich děti jsou šťastní, že chodí rádi do školky. Jedna maminka byla negativní a myslím, že jeden tatínek se zdržel hlasování. Takže tolik o té situaci z hlediska vlastně z pohledu těch rodičů. Jinak byl kontrolní výbor, provedl inspekci ve školce, kdy vlastně dle svých kompetencí zjišťoval, zda podle inspekční zprávy dochází k nějaké nápravě nebo co se vůbec ve školce děje. Takže v podstatě kontrolní výbor konstatoval, že postupně dochází k nápravě a tímto jsme také připravili žádost pro Českou školní inspekci, aby přišli vlastně na naší vlastní žádost znovu do školky a zkontrolovali vlastně stav. Tak já nevím, jestli ještě něco, pane Kováři, co se týká... Škoda, že tady není pan doktor Vejlupe, proč bych se ptal, z čeho čerpal, že tam provedli... Je tady zastupitelstvo určí, že už tam může proběhnout nějaká kontrola mateřské školy. Daj mu tomu ten mandát. Tady prostě ničemu nedošlo, takže tady si děláte, co chcete. Ale víte, my jsme se takhle domluvili na pracovní schůzce. Ale na pracovní schůzce se nebudeme přijímat usnesení, to je jenom pouze pracovní. Ale to je váš problém. Ale kontrolní výbor, když... Pane Kováři, vy z toho děláte... Já z toho nedělám, ale musíme postupovat podle zákona, když tady děláte, co chcete. Ale proč? Tady není potřeba, suchodněte tu slečnu. Nebudeme se dohadovat, jo? Ale chtěl bych se, pan doktor, z čeho čerpal teda? Tak si přečtěte zápis. Já jsem ten zápis čet. V zápisu je to zcela jasně napsané, z čeho čerpal, co tam bylo řešení, jaký způsob. Ale podle zákona 128 prostě zastupitelstvo určitě, pokud nemá nějaký svůj program, kontrolní výbor, takže zastupitelstvo tak musí učit. Tak, že to bylo v programu kontrolního výboru. Tak no, můžu ho vidět. Schvalovalo se někde na zastupitelstvu, já se najdu. U vás se někdy něco takového schvalovalo? Ne, mě se proto neschvalovalo, ale tady vy tam chodíte do mateřské školy, chodilo se tam za paní Merkel. Teď se tam nechodí. Teď se tam nechodí. Už po první inspekční zprávce zprávy se nic nedělo. Až když já jsem navrhnul odvolání paní ředitelky, tak paní ředitelka začala něco dělat.
tak to s váma nesouhlasím. To se může dělat od samého začátku. Dokonce ta jedna ta zpráva na udání, kde byly řešeny zítky po starých plotech, které se posunovaly samozřejmě i za vašeho působení, i před vašich předchůdců, tak ty zítky tam byly úplně stejně tak za vás, jako tam byly za mě. Nevzniknou tam žádná nová překážka, když pominu to, že už dosluhovaly ty trampolíny. A my jsme okamžitě, inspekce tam byla ve čtvrtek a v pátek, v pondělí tam nastoupili dělníci, všechny tyhle ty zítky vybourali a v úterý se to dosypalo zeminou a zatravnilo. Takže já jsem ještě inspekci tuhle zprávu hnedka obratem dával. Naběhla tam ještě firma, která opravila ty prolizačky, aby to všechno bylo v pořádku. Další věc třeba nechápu, že inspekce nevezme v potaz revizní zprávu od autorizovaného technika, který řeší dětské hřiště. Byla platná revizní zpráva na dětské hřiště a inspekce tam řeší nějaké nedostatky na prvkách. To je jako kdyby inspekce řešila, že tady není revize na plynové zařízení, která by byla platná, tak to jako nechápu, kde inspekce jako bere vůbec jako tyhle kompetence tohle řešit. Jako. Takže jsem z toho opravdu znechucenej. A i když jsem inspekci, já jsem s nima na všech těch jejich vlastně kontrolách tam byl, účastnil jsem se závěrečného vyhodnocení a jsem samozřejmě si říkal k tomu své, chápal jsem, že dělají svoji práci, ale samozřejmě několikrát i ze strany inspekce zaznělo, že to, že tam jsou, prostě protože tam už museli přijít, ale ne, že oni by to měli naplánovaný. Byly všechny ty čtyři inspekce, které tam byly, tak byly na základě nekonečných stížností. Proto tam, kdyby si nikdo nestěžoval, tak by ta inspekce vlastně možná tam byla do dneška jednou. A ve finále, ať je to jak chce, tak ve finále stěžovatele vždycky byly maximálně tři, a nebo tři rodiny, řeknu. A prostě dneska vidíme, jak se to prostě vyvíjí ta situace. A 99% rodičů nemá zájem o to, aby paní ředitelku někdo odvolával. Tak pro mě je důležitý, aby byli spokojení ty rodiče a ty děti. A inspekční zpráva dobrá, já to chápu, ale my na tom pracujeme. A na základě inspekční zprávy odvolávat ředitelku. Tam byly jenom administrativní nedostatky. Některý rodiče ani vlastně nevěděli, jaká administrativa jako je z pohledu inspekce nějak dolaďována nebo napadána. V podstatě je to nezajímá, protože pro ně je důležitý, že děti chodí do školky rádi a jsou tam spokojení. A tohle je zbytečně vyostřená atmosféra. Paní ředitelka na tom pracuje, neměla úplně komfortní prostředí pro to, protože chyběly učitelky, chyběla jí kuchařka, přesto děti jsou tam spokojení. Když přijde maminka a řekne, že má náročnou dcerku, že jsou jí 3 roky a zahájila školní docházku, že se toho bála, že holka chodí domů spokojená, těší se do školky, tak prostě není důvod měnit paní ředitelku. Prostě doplní se zápisy do třídní knihy, dodělají se tam nějaké metodické věci a je všechno, za mě je všechno v pořádku. Za rok a půl nebyla schopná tady to doplnit? Protože vařila, neměla kuchařku. Ale to nejde o to doplnit, to prostě se mohli jsme taky tu školku zavřít, ale ona to neudělala, místo toho se věnovala tomu provozu. A mohla bych se zeptat třeba, kolikrát vy jste byl ve školce, nebo kolikrát jste kontaktoval paní ředitelku třeba jako zastupitel? Mám oprávnění, takže tam nepolezu. Zbytečně jak tenhle pan Vejlupek tady. Hledali jste tam všechno možné, jenže jste nic nenašli, až když přišli inspekční zprávy, něco se děje. Tak vy to zametáte pod koberce. A bez tomu aktivně přistupuje. Tak jestli taky, než budeme hlasovat, teda já bych to shrnul. Ano, já prosím, já jsem se hlasování, já bych jenom řekl, že musím se trochu opakovat, pro mě je podstatná prostě spokojenost na prvním místě dětí a na druhém místě rodičů. Jo. Já teda jsem nedělal ve školství, já dělám ve zdravotnictví, zažil jsem několik kontrol, ať už to byly SÚKLy, to byly tyhle, zásadně ty kontroly vždycky jdou po nějakých formálních věcech a tohle. Neříkám, některé ty věci se musí dát do pořádku, nenapadám, ale pro mě je na prvním místě, pokud se nedajde hrubé porušení, které by vedlo skutečně k rozvázání pracovního poměru, tak si myslím, že tyhle ty věci se dají dát do pořádku a že není třeba nějak takhle silně tlačit na pilu. Buďme rádi, že tady tu školku máme, samozřejmě
důležitý pro mě, říkám znovu, pokud jsou rodiče, jo, a jejich děti a spokojenost těch dětí. To je pro mě to, že to dítě do té školky chodí, znamená, že se mu tam líbí, teda. To je dobrý hodnocení, teda, jo, jako. Ještě můžu jako ohrožení předškolní výchovy pro vás normální. Ohrožení předškolní. Ano, je to v inspekční zprávě. Předškolní výchova jako pro mě. Vy třeba srovnáváte, jako vememe dejme tomu ženu, která má vysokoškolské vzdělání, magistra a má dejme tomu ještě nějaký titul zatím a ženu, která prodělala nějaký kurz, tam záleží na empatii, na vcítění, na tom, jak se chovají ty těm dětem a tohle. Jako ohrožení předškolní výchovy noc. Já jsem žádnou předškolní výchovu neabsolvoval, jo, ve svých letech. No a někdy, podívejte, jsem nějaký poškozený člověk ze mě, nebo... Já vycházím z těch No dobře, tak jako je to jejich názor. Jako, já teda jsem si nevšiml, že by nějaký z dětí, který nastoupilo teďko do školy v září, takže by bylo nějak prostě opožděný nebo v té škole prostě mělo nějaký problémy, prostě všechny děti byly perfektně připravené na to školní vzdělávání. Ale tady to i hodnotili ty rodiče, kterým postupně prochází děti tou školkou. Byl tady jeden tatínek, který prostě to komentoval tak, že to, co dělal jeho starší syn, respektive nedělal, tak jeho mladší syn teď v rámci předškolní výchovy je úplně někde jinde. Takže já jako to jsou tam prostě metodické problémy ve vytvoření nějaký administrativy a na tom paní ředitelka zapracuje a myslím si, že je to v pořádku, jako fakticky, prakticky to probíhá líp podle hodnocení rodičů, než to probíhalo v minulosti. Tak já bych teda přišel. Dobře, takže děkujeme na vyjádření širokorozsáhlé všech zastupitelů přítomných a vracím se teda k bodu číslo 8. Je to teda odvolání paní ředitelky z mateřské školy Kuderov na žádost zastupitele pana Stanislava Kováře. Kdo je tedy pro? Pro co odvolání? Pro odvolání, ano. Kdo je pro odvolání? Ano, děkuji. Kdo je proti? A nezdržel se nikdo. Děkuji. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Kuderov neschvaluje odvolání paní ředitelky z MŠ Kuderov na žádost pana zastupitele Stanislava Kováře. Návrh nebyl přijat, usnesení nebylo schváleno. Můžu ještě ano, tak, ano. Víte co, pane Kováře, mě na vás hrozně baví, že vy sedíte na pracovní schůzce. My se tam domlouváme, že budeme rádi, když kontrolní výbor tam udělá kontrolu toho, co se tam děje a neděje, jak to vypadá. Vy neřeknete ani slovo a pak s tím máte procesní problém a řešíme to tady prostě jako základní pochybení. Proč to neřeknete tam, to jste to nevěděl, nebo jste to udělal na schvál, proto aby se tady větší dohadovali. Budete reagovat. Tam jste taky říkala, že prostě nechcete jít tady na tu školu, na tuhle tu, co byla ta schůzka s těma rodičima, a tam je jenom akorát pan Beneš. Ale prosím vás, pan Beneš mi volal, že je pozitivní. Já jestli bych ho zastoupila, tak to byl jediný důvod, proč jsem tam byla. Napsat, že to bude prostě za účastí člena obce. Ale to přece byla 24 hodin předtím, než se to konalo. A mě o tom se já nebavím, já se bavím o tom, že vy záměrně prostě hledáte procesní chyby a neustále nikoho napadáte, něco zkazujete. Já se plám do zákona. My jsme se, ale tak jste ten zákon neviděl, když jste seděli na té pracovní schůzce, proč jste to teda nepřipomínkoval ten náš postup? Já jsem to brala jako schodu. Vy prostě sedíte, mlčíte, nic neřeknete a pak z toho uděláte obrovský problém. Tak tomu nerozumím, to je naprosto nefér jednání, naprosto netýmový, my jsme tady pořád tým, jsme tady z jedné vesnice, kromě vás teda, to máte pravdu. Protože vy byste se choval týmově, když tady nežijete, ale pro tu vesnici nic neděláte. Vy jste řekli, že tady nežiju, paní Korčová. Vy jste tady každý den ráno budíte a chodíte odsud do práce. Paní Korčová, se s vámi volet tady nebudu. Ale jestli máte nějaký záměr, jestli tam chcete provést nějakou schůzku, tak já budu napadat, že to není podle zákona. Že to je pracovní jednání, vy můžete ano, říct prostě cokoliv. Ale vy byste měli vzít prostě na zastupitelstvo určit, prostě uděláme pracovní kontrolní výbor pro mateřské školy. Tečka. Nic s tím nemám. Já do toho vstoupím, protože mě nejvíc teda ale mrzí, že vy, když se schvaloval rozpočet obce na rok 2022, takhle důležitý dokument, když se tady řeší prostě smlouvy na vybudování chodníků, když tady prostě řešíme opravdu věci, které jsou pro tu obec důležitý, pro nějaký další rozvoj,
tak vy nechodíte na zastupitelstva, neomlouváte se. A najednou se objeví bublina školka. Aha, tady bych se mohl, já to řeknu opravdu, pomalu jako přiživit na mršině. To je hele, té bublina, ty se chytím, aby jsme mohli znemožnit pana starostu Beneše. A prostě najednou jste obživ a jste zpátky prostě. A je to jenom proto, že tady je nějaký problém ve školce. A kde jste teda byl, když jsme schvalovali rozpočet? Kde jste byl, když jsme 4 zastupitelstva předtím? Přišel jste akorát do Lipové na zastupitelstvo. A předtím jste byl před prázdninama. A od té doby... Berte to tak, že jsem pracovně vidět. Ale tak se... Můžete se úplně jednoduše omluvit. Normálně úplně jednoduchým e-mailem nebo telefonicky se můžete omluvit. A vy jste se ani jenom neomluvil. Já tak jsem čekal, že půjde, že to stihlo, prostě to nestihlo. To není spod ničeho. Tak jenom, aby jsme si vyjasnili, když teď pořešíte zásadní věci. Je to bublina. Jenom ona ta bublina už praskla, protože ta hlavní paní stěžovatelka, kterou jsem vyzýval už na zastupitelstvu právě v tom červnu, že když se jí to nelíbí, tak je svobodná doba, že si to dítě může dát kamkoliv jinam, tak teda konečně se toto stalo. Paní naše milovaná stěžovatelka dítě ve středu ukončila tady jeho pobyt v mateřské škole a dítě už tam nechodí. Takže no, smutný, mě to přijde právě jako vyřešení té situace. No, tak je to 1% nespokojeného rodiče. No, tak pokud byla ta její důvěra tak narušená ve školku, tak v podstatě to ani nebylo možné jinak řešit. Já jsem ráda, že ta školka bude dál fungovat a že je klid. Takže já vám všem děkuji, takže uzavřeme toto téma. A přecházíme k bodu 9 a je to návrh střednědobého výhledu rozpočtu na roky 2022-2026. Mám to tady, tento návrh střednědobého výhledu je samozřejmě důležité, aby jsme měli zpracovaný a je to pouze vlastně to údaje jsou vyhodnocené z počítače. Spíš je to taková je to věc, kterou je potřeba mít připravenou, ale samozřejmě ty rozpočty potom v průběhu těch let se můžou měnit. Ale nicméně ten návrh střednědobého výhledu rozpočtu musíme mít schválený a vyvěšený. Takže jestli se k tomu chcete... Ano, dobře. Jako člen finančního výboru, v podstatě v našem případě se jedná o formalitu, přesně tak, jak si říkal, protože nemáme žádné dlouhodobé závazky. Takovéhle střednědobé výhledy se dělají právě z toho důvodu, aby jsme viděli, jak dlouho třeba by byla naše obecní pokladna začíná nějakým závazkem, nebo je to důležité v případě, že se nějaké dlouhodobé, střednědobé, krátkodobé závazky, úvěrování, externí financování chystáme přijmout. Ani jedno, ani druhé pro nás neplatí, takže opravdu je to jenom formalita. Takže děkuji za doplnění, jestli k tomu ještě někdo něco máte, já vám děkuji. Tak, ten ještě je samozřejmě ten návrh střednědobého výhledu rozpočtu na rok 2022-2026 by byl zveřejněn na úřední desce od 7.12.2021. Prosím, teda to jsme se už vyjadřovali k tomu, takže nechávám hlasovat, kdo je pro schválení návrhu střednědobého výhledu rozpočtu na rok 2022-2026. Já vám děkuji, jednomyslně schváleno. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Chuderov schvaluje návrh střednědobého výhledu rozpočtu na roky 22 až 26. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 5 hlasy. Tak a přecházíme k bodu 10 a je to stav účtu ke dní konání zastupitelstva obce Chuderov a zůstatky poprosím teda pana ekonoma Petra Hauzera. Takže paní rozpočtu za prosinec 2021 jenom zůstatky teď. Aha, dobře. Takže, já se omlouvám, to máme rozdělené dvou botů, takže, jo, takže teď to máme do dvou botů. Takže stav účtu ke dní konání zastupitelstva. Česká národní banka 5 236 386,91. Komerční banka 3 188 459,71. Celková částka je 8 424 846,62. Takže děkuji a zastupitelstvo obce Chuderov bere tyto informace na vědomí. A teď tedy přecházíme k bodu 11 a to jsou právě ty příjmy i výdaje za 12. měsíc 21, poprosím. Takže plnění za prosinec 2021
Příjmy 19 747 852,82 liře, to je z 99,52% upraveného rozpočtu, a výdaje 23 994 731,70 liřů, to je z 94,61% upraveného rozpočtu. Takže já děkuji. Mansfeld, finanční výbor. Já bych se chtěl jako pochválit za finanční výbor, tady včetně pana předsedy. 99% v příjmech jsme se trefili, takže to se snad nestává ani poslanecké sněmovně, ani paní Šilerové se to tady nestalo. Tak děkujeme za vyjádření. Takže tak. Takže děkuji našemu předsedovi a kolegovi Tobiášovi, který není přítomný. Dobře, takže děkujeme, vyřídíme a zastupitelstvo obce Kroměříž bere tyto informace na vědomí. Tak a nyní bod 12, informace starosty. Tak v první řadě bych vás chtěl informovat, že ve dnech 21.2. až 25.2. bude z důvodu čerpání řádné dovolené zavřen obecní úřad, takže kdybyste ještě někdo něco potřeboval ověřit nebo vyřídit, tak poprosím vás celý příští týden, kdyby samozřejmě, ať to můžete i vyřídit mezi vaše spoluobčany a kamarády známé, kdyby někdo samozřejmě příští týden potřeboval něco akutně vyřídit, tak je samozřejmě možnost i mimo úřední dny, takže v úterý, ve čtvrtek, v pátek, kdyby cokoliv bylo potřeba, tak jsme plně k dispozici. A samozřejmě při čerpání řádné dovolené zaměstnanců na obecním úřadě bude ale přítomná zde paní místostarostka, takže když bude potřeba řešit něco ohledně chodu obce, tak je plně k dispozici. Potom ještě samozřejmě za B, to je uzavření mateřské školy v době jarních prázdnin, to je také v tom týdnu od 21.2. do 25.2. Paní ředitelka provedla průzkum mezi rodiči, zájem projevili pouze 4 rodiče, z provozních i ekonomických důvodů bude mateřská školka uzavřena, v budově bude probíhat důkladná dezinfekce všech prostor. Takže zaměstnanci mateřské školy budou v tom týdnu do školky doma docházet a budou tam dělat velkou sanitaci. Další věc potom je ještě rozpočtové opatření číslo 6 za rok 2021. Je to v pravomoci starosty, je to v rámci rozpočtu. Je to pouze v rámci kapitol a bylo to při došlých fakturách v prosinci, kdy zastupitelstvo už bylo 7. prosince, tak jsme potom samozřejmě potřebovali, aby nám všechny fakturace vycházely na kapitoly, aby nám všechno sedělo, tak jsme samozřejmě na základě toho tyto prostředky v rámci těch kapitol upravili. Toto rozpočtové opatření máme i doporučené ke schválení, nebo ne ke schválení, ale mám ho schválené od finančního výboru a vám to dávám samozřejmě na vědomí, co je mojí povinností. Potom bych chtěl teď trošku k vážnější věci přejít. Po opravdu několika letech, několika skoro bych řekl, až v řádu možná 8 i více let, kde vlastně tady v obci nebyla žádná kriminální činnost, nic se tady nedělo, tak v tomto roce, co zatím jsem zjistil, tak myslím, že to bylo někdy v průběhu ledna, tak došlo ke krádeži nafty u bytových domů tady v Chuderově, asi na dvou autech nebo na třech autech a v Radešíně. A z toho okolnosti ještě teď mi volali občani tady taky z části Chuderova, že teď o víkendu jim někdo šmejdil po pozemcích, kde se naštěstí teda nic nestratilo zásadního, ale nějaký pohyb cizího člověka tam byl, takže buďte prosím obezřetní. Samozřejmě ty krádeže ty nafty řešila policie, takže to se řeší, tady žádná škoda nevznikla, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet, nicméně hráči si prostě svoje předměty cené na svých pozemcích radši zamykejte a buďte obezřetní, a kdyby vás cokoliv někde napadlo nebo něco jste postřehli, tak mě určitě neváhejte volat a po spolupráci s policií České republiky budeme se snažit prostě tohle vyřešit. Ale ano, poslouchám. No já domluvím. To říkám, že se budeme snažit potom ve spolupráci s policií, potom, kdyby se to mělo nějakým způsobem někam uchylovat, tak to vyřešit nebo být nápomocný.
Jenom mě napadlo, jestli bychom teda, nevím, ani jsme nedošli vlastně k nějakému vyhodnocení, jak si osvědčil ten kamerový systém tady u popelnic, to bude a jestli by ne, se nemělo uvažovat o jeho rozšíření v této souvislosti. Takhle, kamerový systém u popelnic zabírá pouze pozemek obce Chuderov. V tu chvíli je to v pořádku, je to všechno jednoduše řešitelné, ale jak bychom chtěli zabírat veřejná prostranství, i když jsou v majetku. Ano, ale no, všechny silnice, které jsou průjezdné, které by byly právě dobrý mít samozřejmě. Tak, takhle tak potom pozemky, kde by to nemusel být problém. U nás je to místní komunikace, tam je majetku obce, to by neměl být problém. To by pokryly tři kamery, tak zhruba ne, ale třeba no tak tam stačí, v každé ulici by byla jako jedna průjezdní kamera, třeba řeknu, jako kdyby v každé ulici byla na začátku ve vjezdu průjezdní kamera, tak máme přehled o těch autech, které tam je důležitá ta cedulka, pozor, kamerový systém. Jako a ubytovek si myslím, že by to taky... Vyjádřila se tomu policie, že, odsouhlasili klidně, že je škoda, že něco takového nemáme, že by mohli monitorovat prostě pohyb. No. Já jsem... A ono to tak drahý není, když jsme na to došli, že jo? Jo, já za SVJčko jsem požádala, nebo nechala jsem si udělat cenovou nabídku a přemýšleli jsme o tom, že bychom si trošku zabezpečili to parkoviště, protože už se to tam stalo jednou, nevím, asi před třema rokama, ale nicméně určitě ten trend je takovej i podle policie České republiky, ten trend je takovej, že tyhle ty výrostkové se začínají stahovat prostě na periferii měst, protože ve městech je hustý kamerový systém a oni prostě už teď hledají místa, kde mají větší klid a bohužel asi to i takhle bude do budoucna, že oni se budou stahovat takhle na okraje a periferii. Tedy o toto zastavit hned na začátku, no, že my se řeknou mezi sebou, pak po poradích, pak po autech, pak nám se budou procházet. Zahradě, no, já jsem to řešil. Došlo i ke poničení zastávky autobusu, takže už víc takových jako náznaků prostě trošičku té kriminality tady bohužel je. No, tam je trošku právě, já jsem to řešil stavebníkem na Severní terase, ten mi ukazoval jejich kamerový systém, já to jsem mu opravdu jako záviděl, tam měl obrovskou obrazovku, rozklik si to tam. Jenže tím, že vlastně Ústí nad Labem má městskou policii, tak oni vlastně nad tím kamerovým systémem jim řeknou, drží ochranu ruku právě policie. Takže oni to jako zaznamenávají pro tu policii, jo, ale obecní. Ale my tím, že nemáme obecní policii, tak prostě s tím záznamem mít někde online kamery, to je jednoduché, ale opravdu mít jako kamery se záznamem je prostě problém. A to už potom ještě nějaký veřejný prostranství snímat, jo. No, to je... pro policii člověk by byl v našem případě, že jo, dispozici. Ale někdo říkám, někdo to musí prostě posvětit a držet prostě nad tím tu ze zákona tu ochranou ruku. Oni prostě musí být jako řeknu ty... No, hele, já bych asi se prvně dotázal úřadu pro, jak se to jmenuje? Ochrana osobních údajů. Ty by nám na to asi odpověděli zcela jasně, kdybychom měli naše pozemky a pozemky ve vlastnictví někoho jiného, ale veřejné prostranství, a oni by nám na to odpověděli, jak s tím máme zacházet s tím záznamem a kdo ho může mít k dispozici. A pak si říct, pojďme teda aspoň začít to budovat a třeba v průběhu pěti let, proč ne, ale takový ty, jako je točná takový místa. Jo, tak určitě. Tak... Tam jednou kamerou obsáhnete, já nevím, 50 občanů z toho. Točnou obkávat jednou kamerou celou. Dál třeba nějaký komunikace, kde žije pár lidí, ale začal bych tam, kde žije těch lidí hodně a kde to má opravdu velký, jako odstrašující dopad. No. Dobrá, takže děkuji za tyto informace. Ještě bych chtěl připomenout občany, poprosit, máme rok 2022 a dodnes samozřejmě nemáme zaplacené poplatky ještě za popelnice a za psy za rok 2021. Od 1.1. už se teda neplatí za popelnice, ale je potřeba tyto poplatky samozřejmě uhradit. Takže i do zápisu, aby samozřejmě bylo uvedeno, že si lidi zkontrolují tyto poplatky a my jim budeme na úřadě samozřejmě nápomocný i v určení těch nedoplatků za jaké období a v jaké výši. Takže já vám děkuji. A jsme u bodu, jestli se nemýlím, tohle to je. Takže jsme u bodu 13 a to je diskuze. Teď poprosím teda zastupitele, jestli se chtějí ještě k něčemu vyjadřovat. Já vám děkuji a teď předávám slovo veřejnosti. V tom případě vám děkuji, přeji vám příjemný zbytek dne a děkuji za vaši účast. Krásný večer.